Čau, vítejte na kanále Mádas Hnojník a konečně vítejte mě na novém kanále. Já jsem Blbec ze Slender.cz a určitě si říkáte, že vám to přijde hodně povědomé a já teda půjdu na první level. Tady nemáme... Co to je Broken Sword? Fuj, to je ta blbá zbraň, jo. To i tady tyhle roky jsou lepší. Rox. Dobře, vím, jak se to čte. Jestli ne, tak nevím. Chcípni, blbý Crispone. Chcípni, Crispone. Tady na tenhle kanál jinak budu točit nějaké old gold, takové blbcoviny, Slenderka budu točit, bez toho se neobejdu, jinak hraju na obtížnost expert. Aby byla větší sranda, aby to víc štval. A ty jsi mrtvý, Ratusy. Dobré. Crispon chcípl. Magic Staff. Tam je hůlka nějaká. To je určitě Made in China. Lepší věci neznám než Made in China. 5 shooterů. No to nedošel. A 2 shootery moc málo. No co, jednoho si... No tak si je vychutnám. Broken Swordem. Ty máš ještě tolik životu? Ratus. O, vykrysovaný. Cordex. No tak. DJ. Dagger. Díčka. Lepší než Broken Sword. Ale taky hrozné. Je to úplně silné Broken Sword, akorát je to rychlejší. Hraju na nejtěžší obtížnost. Ale zatím to nevypadá moc těžce. Furt tam lékárničky. Nic prostě jiného než lékárničky. Magic Stuff. X3. Já vím, X3. Otestuju to do krysy. Ratus! Skeleton Swordman. Tak nestřílí to žádné speciály. Jsou to smrtící kouzla. Omlouvám se, jestli se mi po 5 minutách vypne natáčení. Když tak budu natáčet druhý part. A myslím, že se to tak stane.
Tak nestane, už točím více. Tak to tam byly, jsem tam měl nějaký zabugované videa, které jsem nesmazal předtím. Měl jsem jich tam asi 14 těch videí. Asi říkám, 101, mám 27 giga v paměti, ale to bylo tím. To bylo tím, určitě. Já už nemám tu hůlku. Jo, mám 10, dost slabé. Na zabití 2 krýsvorů. To mám jako oblíbenou zbraň tady tu hůlku. A na ještě sword mám oblíbený. On mě ani jednou netrefil. Halo! Broken Sword, ten má životnosti, jak nevím kde. Jo, tady taky ty zbraně mají omezenou životnost. Jděte ode mě pryč! Jděte ode mě pryč, Ratusové! Tobě jsem dal dávku. Tobě. Tak. Kolik hvězdiček? Dobré. 4 hvězdičky nevadí. Tak to by bylo pro dnešek vše.